Já už se 60 let snažím poznat, co mám před očima. A čím dál míň, jsem si jistý tím, co vidím. Abych pochopil, co vidím, maloval jsem svoji tvář. Častokrát jsem zvedal svůj zrak, který to vládě nepalet. Zbíral jsem z ní své oči zlité slzami. Jsem jenom sedlák. Nemám uhlazené způsoby dívek vašeho postavení. Není to náhodou tím, že pijete trochu moc piva a já chci, ne? Já? Pokud jde o mé postavení, jsem až osmé dítě jistého sice vznešeného hodnostáře, který však pozbyl svého jmění a krátce na to zemřel. Ale já jsem nemluvil o bohatství. Měl jsem na mysli vaše způsoby. Za mé způsoby mě moc často hubují. Tomu bych se ani nedivil. V jednom kuse sebou šijet. Co vás bodlo, že nevydržíte chvíli v klidu? Podívejte se na ty vlasy. Sedíte mi tady už po desáté. A pořád je s vámi tolik práce. Vždycky se mi zdálo, že mě rád vidíte. Spojení na dlouhou řadu let. Spojení. Pravda.
jsme stvořit žít. Saskie, jsi bosá. Rembrandt. Co pak? Thank you.
jako bych držel v náručí samu svou lásku, zabalenou v povijánu.